Ahoj, ahoj. Já se zrovna hlásím tady z Miami International. A se tady vykládáme. A vyrážíme směr Yakutat Aljaška. Jedeme rybařit. Takže sledujte naši cestu. Já už jsem odbavený a už mi zůstal jenom tady malý kufřík, rybářské náčiní a batoh na zadech a jdu teďka na E6, z E6 pojedeme, poletíme Miami, Seattle. Tady můžete podívat, tam ta Alaska N292AK, tady tenhle stroj, tak ten bude náš. Směr Miami Seattle, tady zrovna přistál American, kapitán je ještě tam, už namává. Už namává, takže takhle poletíme za chvilku. Super, počasí se nám vybralo, protože pršelo, jak jsme jeli. No a kámoš, co letí z New Jersey, nebo z New Yorku, tak ten už má 2 hodiny zpoždění. Tam připadaly kroupy velikosti baseballového míčku. Takže s tím se uvidíme až zítra. No, ten asi ten náš let dneska nestíhá. Jsme v Seattlu na letišti. Tady máme rychlý přestup. Doufáme, že to stíháme, to letadlo. Uvidíme a tady je nějakých 10 večer, to znamená, že asi 1 ráno našeho času, to už je na mě docela znát. Jsem utáhanej, let byl docela v pohodě, ale vždycky to může být lepší, no. Jsme v Junu na Aljašce. Půlnoc místního času. To nejhorší máme za sebou, teďka jdeme na hotel, protože máme 10 hodin, než nám poletí další letadlo. Takže jdeme na hotel a pak budeme pokračovat dále. Takhle my tu žijeme, tady se suší. Jáma Lvová. Hezké ráno. My máme druhý den tady v Junu. A vstávali jsme v 7 ráno. Ty jsme se šli najíst. A postupně nám přibývá zpoždění na letadle. Takže už tam je nějaká hodina něco. Takže tady tak lelkujem zatím. A finálně byla dobroučka. Teďka si tak trošku jakoby zbalíme. A objevili jsme tady obchod dokonce. Takže si půjdeme dokoupit nějaké věci. A pak bychom měli kolem 11. hodiny odlétat odsaď směr Yakutat. No a upgrade ohledně ostatních, tak jeden by měl být už v Seattlu a ten by měl letět za chvilku. No a New Yorkští kluci, jeden to odpískal úplně, jelikož chtěl letět dneska a zjistil, že jeho kufry vůbec nejsou nikde. Nakonec zjistili, že má batoh se všema věcma v Miami.
z New Yorku se dostal do Miami nějakým způsobem, místo do Seattle, do Washington State. No a další by měl letět dneska odpoledne, taky z New Yorku. Byly zrušeny lety, protože tam byla nějaká bouře, krupobytí a teda. No a máme dneska posunutý let kvůli mlhy. Vidíte, že tady docela mlha je. Tak to je update a uvidíme se za chvilku. Já se hlásím z letadla. Máme poslední štaci. Juneau, Yakutat. Měl by to být cca hodinkový let. Tak vítaj, synku. Zahajíme house tour. Takhle máme výhled. Tam je jedno auto, tam je druhé auto zaparkované. Tohle tady máme výhled. Jsme tady na nějaké dřevařské firmě, nebo co to je. Že nám tady ráno nezapnul katr. To je jeden pokojíček. Další pokojíček. To je úplně temná nora. To je úplně super. Tady býváček. Koupelna jedna. Záchod, sprcháč, umývadlo. A tady je mahnecí mře. Tady jsem já. Je můj výhled takhle do lesa. Úplně parádní. Úplně klídeček. Chládeček hlavně. Já si pojedu. Už jsem tady sešel po schodech, rovno do obýváku. Televize, takže bude fotbal. You got the speaker, no shit. I have to. You are the man. I remember something. Tady je kuchyň. Oh, nice. Kuchyň, sporák, mikrovlnka. Tady, krásně to. Jo, tady ještě další. Tady je další ložnice. Tady je další ložnice.
Další koupelna. Tady dokonce vana. Super, super, super. Záchod. To je jídelna. Obrovská. Tady máme laundry. Pěkně. Teď je taková obrovská garáž tady. Tady jsou kulery. Krabice na ryby. Do toho se vlastně potom balí ty ryby. A takhle to vypadá. Takhle se to posílá domů. Tady je taková sušárna a místnost na veškerý na vybavení na ryby. Taky to tu tak voní. Jako boty a ty. Tady vidíte, to jsou spreje na medvědy. To je dobré mít i sebou. Nejlepší je samozřejmě zbraň, ale aspoň takhle. No a tady jsou potom mrazáky velké, v kterých se mrazí ty ryby. No, to je naše auto. Jedno, druhé máme tady. Máme Toyota Tundru a tady to je Nissan Xterra. A takhle to vypadá, tady prší. Máme tady krásných 11 stupňů. A krásně nám tady všude prší. Ideální aliašské počasí. So, vítejte na rybaření. My jsme tady na Situk River. No, malej brod jsme tady hodili, přebrudili a dále jdeme na lososy. Jako je tady krásných borůvek, jak na pradědu. Mějte se, všude tady dokola jsou borůvky. Tady máme taky. Nice. First one, yes. Woo! Yes. Ah, that's what I'm talking about. Double catch. Wow. Co udělali picture? Ty máš samce. But Eric has female. Beautiful. All females, we need all females.
Nice. Wow, big fish. Oh. I'll be right back. Oh. Co to je za typ? Chceš to vyfotit, tak pink. Já to mám na kamery, mi ten. Wow. You can keep it if you want. Wow. Beautiful. Hey, help me fish.
Sounds good. Čištění probíhá s lebrou. Jo, máš ho nějak za ocel, nebo něco takového. Ty jaký? Jeho natočím vám. Krásná zaocelská ryba, King Salmon. King Salmon. Je to tady Dream Team Dinner. So many fish, and we all get home safe, and that our other buddy Zendek makes it here safely, and go home happy. He'll be here tomorrow morning. Amen. Eric, tell us what you're doing. Taking out the salmon rib cage, man. It's tight. It's not like a snapper. No. No, it's more intricate. And I'm not a pro, but look at the color. Look at that beautiful color right there. Tak to prosím u nás vypadá po prvním dni. Dějte se na barvu toho masa. Všechno to je salmon neboli losos. Dějte se. Máme tady dva mrazáky. Už plné. A jedeme dál, jedeme dál. Já jsem tady teď zastavil, tady v té budově je jedna asi ze dvou hospod tady na celém Jakutátu z druhé strany a zastavil jsem tady, spojit, jak je satelit, těch satelitů tady je všude plno, protože to je jiná možnost komunikace, jo, vidíte, všude jsou satelity a tady je benzínka, vypadá to tak, jak to vidíte, jak to vypadá. Jakutat Petroleum se to tady jmenuje. Tak 7 dolarů to je podle mě zelené, to by měla být nafta. Jestli se teda nemýlím. A tady 6,84 dejme tomu, je benzín. A ta modrá pistol, tak to je lodní benzín. Tak lodní benzín je tady dokonce levnější. Jenom 6,82 dejme tomu. Takhle vypadá benzínka. Přijedete, vložíte kartu, tankujete. Tam jsou potom heating oil. Takže to tady tahle, to je topný olej. Tady je benzínka na topný olej. Tam ten asi nefunguje, ten stojan. A tady nepíšou žádnou cenu, tak možná je to odpojené, to asi až na zimu. Ale vidíte to, takže tady je jeden stojan na pohonné hmoty normální, nafta a benzín. Nejdůležitější samozřejmě je, tady to můžeme vidět, diesel, marine a normální. Jsem dlouho neviděl, že by marine
lodní benzín byl levnější než normální benzín, ale tak tady asi toho jezdí víc. No, podíváme se tady dolů, já tam pak tady ještě koukám, že mají Starlink, ten je tady docela populární. My ho nemáme na našem ubytování, máme tam nějaký satellite dish a ten internet stojí úplně za houby. Tahle značka zakazuje tady vyhazovat zbytky z ryb. Jakmile zpracujete ryby na filety, tak vám vlastně zůstane páteř s hlavou, s ocasem a tak dále. Plus ten rib cage, to jsou ty žebra. A je to tady všude zakázané vyhazovat, protože to samozřejmě je atraktivní pro medvědy a další zvířata, které se potom tady stavují. Takže prostě tady je většinou všude napsané, že to je zákaz vyhazování tady. Jsem tady dorazil k takové zátočně, takový malý záliv. Vidíte starou loďku a jak si s ní příroda krásně pohrává. Už v tom rostou stromy. Taková pěkná dekorace na zahradu. A je lavička teda. No a já mám furt u sebe něco takového, což je sprej na medvědy. Je to vlastně pepřák, akorát, že je o dost silnější. A i když vlastně jsem tady u hlavní cesty a tak dále, tak furt to mám všechno u sebe. A správně bych ani neměl chodit sám tady, bo to se moc nedoporučuje. A musíte dělat pořád randál, no. Zkusím tady sít k vodě, jenom podívat, jestli něco neuvidíme. A jaký tu je výhled, tam je takový krásný barák před náma. Zkusím přiblížit. Zkusím se tam dostat k němu podívat. Protože to vypadá jako, že úplně ideální romantika na kempování. Tam je loď, ta už taky nevypluje, tam je druhá. My jsme i včera byli vlastně na té lodi, tady na řece. A podstatou celého toho je, že ti lososi vlastně táhnou se vytřít do řek z toho oceánu. Takže vlastně, kde jsou ty delty, kde ty řeky ústí do vlastně do oceánu, tak je tam teďka hojně těch ryb. Takže se prostě takhle jezdí, no a my jsme byli včera na lodi po té řece, protože ta řeka je docela neschudná a musí se jako člověk hodně snažit, aby vlastně dorazil tam, kam potřebuje. A když si zaplatíte tu loď, která teda je šíleně drahá, vyšlo nás to $350 na osobu, plus tip, takže 375, tak vlastně to probíhá potom tak, že vás ten rybář zkušený, průvodce, vás veze po té řece a vy na té řece chytáte. Takže je to na jednu stranu mnohem jednodušší, záživnější, atraktivnější, no a na druhou stranu si za to musíte zaplatit, že? Jsme v marině. Takhle tady vypadají odpadkové koše. To je zase speciálně proti medvědům, ať to nedokážou otevřít. Protože je to samozřejmě láka. Jo, tady to hned je napsaný. A je to láka, aby se podívali, co tam je za jídlo. Tady můžete vidět ryby, které se tady dají chytat. Good morning. Good, hi, yeah. Takže tady je Chinook salmon, neboli King. To je tady ten. Pak je tady silver, ten chytáme my teďka. Humpies or humpback. To je proto, že oni mají takový hrb, se jim tady udělá. Ty moc nechytáme, ale. A tady je dog salmon, neboli chum salmon. Ty se taky moc nejí. A potom červený, neboli sakai. Ty jsme byli chytat vlastně loni. Halibuti. Na ty jsme měli jet, ale bohužel se porouchala loď. Takže
nepojedeme, místo toho pojedeme dvakrát flyout fishingovat na letadlem nebo helikopteru, ještě nevím co to. Rockfish to můžete vidět na videách z loňské Aljašky. Lingcod, to je treska, myslím, že to je v našem jazyce. A kelp greenling, tak to vůbec netuším, co je tady. Takhle tady zaparkovány. To je pravý Alaskan. Nebo jak to nazvat. I se svým psem. Jsou sloupy veřejného osvětlení. No. Tady už vidíme vodu. A vlastně rampy. Boat rampy, neboli takové sjezdy do vody, kde můžete spustit loď. Morning. Vylije vodu. Taková ruční bilč pampa. Postačí kýbl. Dívám se, jestli uvidíme nějaké ryby. Tím nic moc. Jinak ty lodě všechny tady většinou jsou, jak můžete vidět, hliníkové. Tady to má, aby mohlo vytahovat klece. To jsou takové navijáky. Nebo sítě. Ať to nemusí dělat ručně. A jak říkám, všechno je tady takový. Všechno je hliník. Madame Hooker. Nebudem to ani překládat. Ale to samozřejmě hook je háček, že? Když se podíváte, tak on má vlastně ty outriggers, které vlastně se dokážou spustit do strany a spustit tam sítě. Se můžete podívat, celá ta marina, nebo to, kde já teďka vlastně jdu, tak jsou tady takové sloupy obrovské. A vám to zkusím ukázat tady. Tady to zrovna není ten systém, tak tady ten ne. Ale celé je to vlastně floating, takže to furt plave. To molo, po kterém já teďka jdu. A je to při přílivu a odlivu, který tady je opravdu vysoký. Tak můžete vidět na tom sloupu třeba, jak je to odřené zhruba sem. Jinak ty sloupy všechny jsou namazané térem, ať co nejdéle vydrží. No a je to někde zhruba po sem. Takže to je asi moje výška, takže nějakých 6 stop, dejme tomu. A nejsme úplně dole. Takže příliv, odliv tady může být třeba 10 feetů rozdíl. Dejme tomu 3 metry, kdy to jezdí vlastně všechno nahoru a dolů. Tady je další, to bude asi nějaká komerční rybářská loď. Ti tu dokonce mají i nějaký monitor zabudovaný. Tam jede ten náš místní. Na loďce a vidíte, furt vylívá vodu. Tady tyhle dva kontejnery plovoucí, jak můžete vidět, tak to je Southeast Alaska Oil Spill Response Team SeaPro. Takže když se náhodou stane, že někde z nějaké lodě nebo někde prostě unikne olej do oceánu, tak tam přijdou s těma kontejnerama. Mají tam obrovský pumpy na tom a umytí ropné skvrny a olejové úniky a tak dále vyčistit. To znamená, že to vlastně napustí
napustí do toho, do těch kontejnerů a to kontaminované místo vlastně vyčistí. Aby se nestala žádná katastrofa ropná na oceánu. Tohle je rybářský lístek na 7 dní. Sportfish license. A je to non-residential, takže je to pro ty, co nejsou tady z Aljašky. No tady ta trošičku včera dostala zabrat. Teď se mi objevil v batohu ještě v jedné kapse, co jsem včera zapomněl otevřít. Takže to tady suším na sedačce. Já jsem tady teďka zastavil u obchodu. Jsou to vlastně dole potraviny a nahoře je takový všeho chuť, ale fakt tady se žene jako docela úplně všechno. Mají otevřeno od 7 do 7, od 8 do 7 úplně každý den. A tady chodíme nakupovat. Jsou tu trošičku vyšší ceny, ale jako není to úplně žádná úplně mega bomba, jako že by to bylo nějak hodně přestřelené. A fakt si ženete tady cokoliv, takže je to tu fajn. No, můžete vidět, že tady jsou prostě nějaký canned food a tady tohle cukr, mouka. Fakt jakože úplně všechno vybavení do domu. Já potřebuju kitchen bag. Tady nějaký pořádný. A tady je 15, 13 galonových, tady je 30. Tak si vezmeme 30 asi. Taková nejoblíbenější velikost tady. Deset sáčků, 30 galonů, 40 sáčků. Zkusíme tady tohle. A ještě potřebuju paper towel. A vajíčka. Vajíčka jsou tady v chlaďáku. Jinak fakt je tady úplně všechno. Tady jsou standardně nějaká voda. Voda je tu dražší trošku, ale taky to není žádný extrém. Bacon na sína, je tady sýry, Philadelphia, to je takový cream cheese. Jogurty. Prostě všechno, co chcete, tady je pak mražené. Tam dozadu je zelenina, ovoce. To, co opravdu potřebuju, protože můj život při rybaření už vysel na vlásku, tak je toto. Protože jsem fakt trpěl úplně nehorázně, vemu si tady ten větší. Ten znám, že by mohl být v pohodě. Nevím proč, ale na mě prostě jdou komáři i v zimě na Aljašce, takže nikomu to nepřeju mít takovou zkušenost. Já jsem našel paper towely, takže mám paper towely a bude to skoro všechno. Tady je teda ten mražený sektor. Jsou potom nějaký cereály na snídani. Tady za rohem bude ovoce, zelenina. Prostě fakt tu mají úplně na co si vzpomenete. Úplně super. Omáčky. Teda. Fakt všechno. Tady z pravého silnici. Bylo to tu sama jama. Ještě vidíte. Ještě stále je. Takže tady na to navezou nový štěrk. A je to upravený. Tohle tady vypadá asi 95% silnic všude. Vždycky k nějakému hlavnímu tahu nebo k něčemu takovému vede kousek asfaltu. Ale jinak je to jenom takový jako trošku zpevněný povrch. A that's it. A tady Fairweather Sports Lodge, tak to je naše. Je s tady tím krásným velkým domem, kde bydlíme. No, to bylo
Tak vítejte zpátky. Máme tady další den. To bylo pod vodou, pamatuješ? Aha, aha. Hodně to šlo dolů. Tu jsme šli po kolena ve vodě. Voda nám spadla. Všude, dějte se borůvky normálně jak... Na koláč. Vynikající. A on nejde, on tady blbne u břehu. Že dlaní, víš, že je nejlepší do spolu. Pešák. Chci ho přitáhnout k břehu. A když moc jede, tak radši pust lineu, a to neodbeš. Radši jak se rozjede... No, a zase si přitáhne pěkně. Tam je sice 20 pound, ale... Fijon, double! Víš, my to si želali bez vaje, ten buzerant. Jo? Zdeňo, opatrně stůj. No, ty jo. Já ho tu grabnu za líder a zatáhnu ho. Ale bereme největší, ne? Pešák, trošku starší. Já se ptal, když tam půjdeme, jako. Já jsem ptal, jak dlouho jsme tady, aby viděl, no ale... Já jsem říct zítra. Máme stany a spacáky, neviděl jsi? Dobrý nice one. Pěkný, ten na provaz. Ukaž mi ho, vypadal trošku tmavší před výstupy. No, myslím, že ne, já myslím, že bude OK. Je pěkný. Krásný. Je to hned tak lepší. Tak? Jo. Mám pustit? Jo, chceš. OK. Takže nepoužil, máme vole 4 poundy, nebo 8 bude nechat. No. Co? Teď jsme to normálí, že? Oh, you saw that net coming. Ready, D? No, to to nie jeba. Get him, boy. Pojďme i domů. Chystá se večeře, šéf Pablo. Voní to voní. My jsme dorazili na letiště, jedeme na flyout. Tak jsme se složili. A tam máme pruty. A tady. Tam jsou pepper spray na medvědy. Ještě s námi letí jedna grupa. It's gonna rain all day, a little bit off and on, but it shouldn't be a lot of rain. Could be. Anyway, I'm not the weatherman, but I'm just telling you what I read. So four fish, you can bring back four per person. Do you have stringers? Yes. Keep them on. So please keep them with you. If you can keep them in the river, keep them near you. Don't leave them up on the bank. The bears love that when you catch their fish for them. So just try, and if the fishing's red hot, you may not want to keep your first fish that you catch. Just saying, you might get bigger ones later. But make sure your fish are dead before you put them in.
madre. Ahí ven. Takhle se tady rybaří. Fish on! Nice. Tam začíná, tady konečně trošičku svítlo sluníčko. Ještě jdu, Zdeno, ještě jdu. To je majinká. Tak to je odsíla, když jsme se bavili. Aha. Tak to vidíš, jak to má být hodně drahé. Jo, jo, jo.
Nice. Whew. Díky. Krásný. Dostal si svobodu. Tak letadlo už jde pro první várku, my jsme druhá. To je barbar, dívejte, jak to dá nízko úplně. Nádhera.
Dobré ráno. Máme tady páteček. Chceme koupit a poslat pohlednice tady na poštu v Jakutat. Aliaška. Poštovní směrovací číslo 99689. Thank you. Ona bude mít podle mě takový ten. How you doing? I'm doing wonderful, and yourself? Good, good. Do you have a postcard? I do not sell postcards. You don't know? Leonard's Landing. Okay. Landing, that's the hardware store there, or? No. Lodge. Lodge, yeah, I know. Okay. Where is it? Můžeme koupit ty známky, jak jste jenom. And can we get the stamps for it, or they have it with the stamps? They don't have stamps. You have stamps. I have stamps. So we take stamps. One moment. How many? Two. Two? Okay. Two. It's one for each? Postcard stamps are 51 cents. Okay. So it's just one stamp per postcard. Okay, so you want a two, I'll take two too. So four. Four. All right. $2.04. Thank you so much. Let's make $3. Just give me two back. Here, I'll do this. No, no, no. From there. I don't need a stamp. I thought make you tip. Oh, no, I don't accept gratuity. This is it, no? No. Okay. If people try to tip, I put tip in here. Okay. I call it need a stamp fund. So okay. Somebody need a stamp, they don't have enough money. Okay. Okay. Yeah. Thank you so much. You're Thank welcome. You. Have a good one. Jsme právě dorazili tady Situk and Lost River off-road closure. A tady můžete vidět značku 14.9. Tady zapíchli značku a je tu napsané, že to je frekventovaná oblast pro medvědy. A jsou tady informace, co dělat a nedělat. Takže takhle. Na sezónu na ryby jezdím. Máme takovou místní osadu. Pěkné to tu máme. Jsou přibytky, že? Jenom taková kadibouda zatím. Kachaj dá v tom tráví zimu. To je mazec toto. Tady je konečná. Se můžete ještě jednou krásně podívat. Aha, tak to, co jsem si myslel, že je zaparkované auto, tak to už tam asi stojí dlouho. Čtyřkolka. Chci přečíst, co je tady. Aha, takže tam nesmíme. Tam nesmíme, tak zkusíme štěstí tady, no. Teďka vlastně byl low tide, tak vidíte, jaká je tady krásná černá pláž. Jak to je všecko naplavené ty stromy, tak jak to po zimě tady roztává tak dále, tak je voda až tady. Teďka to vypadá takhle. Vypadá to úplně tak zajímavě to. To je vlastně taková jakoby delta, tady se spojuje řeka s oceánem. A tak je monstrózní, protože ty kmeny nebo ty pařezy jsou fakt velké. No a tady je hned vedle je letiště Jakutat. Tam my zítra poletíme. A zrovna tady přistává letadlo.
To je to, kterým my jsme přiletěli. To je pravidelná linka. My jsme jeli na Lost River teďka zrovna. A půjdeme si zachytat, jinak tady je kapitán Frank. Co jsme s ním byli jezdit. Hi, how you doing? How are you? Good, good to see you. Yeah, good to see you. How is your hand? It's okay? Oh, the gig? Yeah. Yeah, it's fine. Oh, you're healing. Yeah. Cool, cool. Yeah. Good to see you. Tak, tady si koukneme, co nám píšou na mapách. Takže lidé často navštěvují blablabla. Potřebují za léto nabrat medvědí 25 až 50% jejich obvyklé tělesné váhy, aby přežili přes zimu. A jejich základní potravou jsou ryby. Tady je, jak to rybařit a jak to nerybařit. A co máte dělat? Černý medvěd, hnědý medvěd, taky známý jako grizzly. Ty jste tady rybaři a hned za něma stojí medvěd, tak to je paráda. To je paráda. Někdo zapomněl obal na brýle. Tady vlastně takhle se chytá do těch sítí. To je to místo, kde jsme byli teďka. Jsi natáčel to video. A tady je vlastně mapa toho, jak to vypadá. Vidíte to. To je vlastně Situk a Lost River. A tady je ten Situk, jak si můžete přečíst. Takže jsme tady někde, jak je ta cesta tady, tak tady parkujeme a tady teďka stojíme. Tady je vlastně ten bank velký, tadyhle strana, je tam to naproti. Takže úplně paráda. Tady je Frankova loď, na to jsme byli. Ale bylo naprosto jiné počasí, no. No a tady ještě vidíte, tady je napsané, že musíte být 60 let a víc, abyste mohli rybařit od toho Railroad Bridge, to znamená nějaký železniční most, dolů po té řece. Takže já třeba tady rybařit nemůžu. Protože jsem moc mladej. Já musím jít po proudu, proti proudu nahoru a tam potom, jak přijdeme ten most, tak tam už můžu rybařit. No. A tady je napsané, že Situk River je zavřená pro rybářský rybolov královských lososů. He doesn't want to take it down. He don't want to take it home. What's it order? All the bullshit that he's got to go through to get it home, I guess. You brought your gun up here before, Pavel. What did you have to do? I have it in the cabin. Yeah. It's a Taurus. Yeah. It's a snub-nosed fucking 44 Magnum. Shorty. You want 750 for it. Wow. It's over $1,000 gun to buy it from a shop, mm-hmm. You know. It's strictly like we're packing up the river for shooting bears or nasty people or something. It's nice to be holding a big 6-inch magnum. I don't know how they melted it yet. Yeah, I'll put it back on there.
tak nám teďka Frank povykládal, jak tady kousek výš, protože jsme se ptali na tu zvýšenou aktivitu těch medvědů, tak říkal, že když my respektujeme je, oni budou respektovat nás a že on má hrozně moc zážitku tady ten člověk, to je jako, to je úplně jiná liga. A říkal, že stál, protože správně se má stát, nemáte utíkat, ten medvěd vás bude honit. A že normálně mu ten medvěd dal tak jako bokem takový bodyček, že odletěl do vody a omdlel z toho. A medvěd, že se za ním jenom tak podíval a šel dál. Takže asi tak to tady probíhá, no. No a hned na to Frank šáhne do auta, vytáhne bouchačku a řekne, to mi tady teďka nechal zákazník, kterého jsem ráno vezl na lodi, že se mu s tím nechce tahat zpátky. Tak jste viděli ten revolver. Rostou tu nějaký hřibky, nebo spíš houby teda, hřibky už asi ne, ale takové to mechové podloží úplně vybízí. Tady chytli rybu zrovna, můžete vidět docela pěkný kousek a my jdeme lesem furt dál, až narazíme na staré koleje, protože to je přesně ten bývalý železniční most, od kterého už můžou chytat i mladší. Tak tady bylo kdysi posezení. To je lavice se stolem. A jdem dále do lesa. Už se brodíme vodou. Budeme hledat nějaký dobrý místo, spodrát nahodit. My bychom měli deště výš, ale uvidíme. Takhle probíhá odpolední klid. Pěkně zde, no. Krásný macík. Fishon. Mimčo. Double fish. Zde na Lukáš. V této chvíli my jsme opustili vodu, zůstal tam jenom Zdenek s Lukášem a ti šli asi 5 až 10 minut po nás. A potom, co z vody šli na břeh, tak před něma se zjevil obrovský asi 3 metrový grizzly. A naštěstí kluci měli teda pepřový sprej v batohu, který teda moc nepomohl, ale aspoň trošku toho medvěda odradil. Kluci naskákali zpátky do vody, šli korytem řeky,
medvěd doprovázel po břehu a pak teda se jim podařilo ho nějak odehnat. Takže všechno dobře dopadlo, nikomu se nic nestalo, kluci přijeli trošku vystrašení, ale to k tomu patří a buďme rádi, že jsou živí a zdraví. Je tady sobota. Čas se rozloučit tady s Jakutatem a vydat se domů. Už jsem na letišti. Dokonce i odbaven. 50 poundů ryb odbaveno. A můj kufr taky. Teďka máme nějaké cca 2 hodinky do odletu. Takže si půjdeme sednout tady vedle do hospody a budeme čekat. No, my si chystáme na zhlédnutí z Jakutat. Máme cca hodinové zpoždění. Kvůli počasí tady dobírali palivo a vypadá to, že poletíme trošku někudy jinudy, než jsme letěli sem. Protože říkal kapitán, že to chce odletět. Všechno to naložit, směrky vést.